Abu Dhabi. Poslední závod tedy rozhodne o titul. Maxovi se podaří získat pole position a Lewis startuje z druhého místa. Závod začíná a Lewis má rychlejší start, dostává se tak před Verstappena. V další části závodu se Verstappen pokouší předjet Hamiltona, Hamilton se však brání, ale Verstappen ho vytlačí. Hamilton ho znovu předjede a stává se lídrem závodu. Díky pitstopu se před Hamiltona dostane Perez, který ho na dlouhou dobu zdrží a získá Verstappenovi čas. Další čas závodu Latifi nabourá a to zajistí safety car, která Verstappenovi hodně pomůže. Max na safety car zajde do boxu, ale to Lewis neudělá, aby nepřišel o náskok, to ovšem neví, s čím FIA přijde. Ta totiž rozhodne, aby Lewis zůstal za safety car a ostatní ho předjeli. Max ho dožene a bude to nový start, takzvaný 1v1, což je pro Lewise špatné, protože už má velmi staré pneumatiky. Nový závod začíná, Lewisovi se podaří Verstappena předjet, ale kvůli starým pneumatikám Hamiltona ho Verstappen předjede, ale Hamilton se ho díky slipstreamu snaží předjet, to se mu však nepovede a Verstappen závod vyhrává a tím získává svůj první titul mistra světa. Ovšem kdyby FIA toto 1v1 nevymyslela, vyhrál by Hamilton, protože kdyby závod pokračoval tak jak měl, tak by Verstappen Hamiltona nedohnal a Hamilton by proto závod vyhrál a získal by svůj 8. titul. Pokud se ti toto video líbilo, nezapomeň sem dát like a odběr.